birthday to you. Happy birthday to you. No dělej, lásko. Bouchni. No, honem. Dele. Musí... Jo! Oj, miluju tě, kráska. A teď dárky, jo? Teď ti přijde dárky, koukej. Jeden. Ne, pojď sem, uvidíš. Koukej, přinese, jo? Teta přinese, jo? Jsi ráda? Yeah! A roztrhni. Jo? Až tady to roztrhne, přinese teď dárky. No trhej, ikle, lásko. Ikle, musíš. Kdy je mama? Lásko, koukej. Eki, koukej to na má panenku. Anisa má Eki a teď ještě přijde, koukej, přinese teta, jo? Koukej. Eki, lásko? Nepůjču, Edi. Hej, sílí. A nepůjču. A dědovi pusu taky. A dědovi pusu. A děda pušu? A děda. A dědovi pušu, dělej. Hej. Slyšíš? Ta dědou, dělej. Musíš dát taky dědovi pušu. Děda popus, této musí dát pusu. Taky sudy, lásko. Máma, otevře panenku, jo? Jaká panenka? To jsou skladačky, jo. Ne, to do košíku hodíš, ne? Tak jo, ale jako kolečko. Dát dědovi pušu, proč nedát dědovi pušu? To je velká panenka. A nejsou, to musíte udělat děda. Děda umí děda, jo? No, děda postaví to. Ne, vole, ruce, nohy. No. Počkej, zkusím dělat. Nechám. Vidíš, jako nepůjde kamerou a jako nebude. Já myslím, že to není kamera. Jak se to staví? Počkej, já to dělám. No. Tak tam musí ten papír být, ne? No. Jej, pum. Tak je láska. Má věci, ne? Eka? Boty má tady láska, počkej. Na, Dejka, dá boty. Mama jí dá boty, jo? Eki? Ty vole, volí, že? Já dostala toho dost. U nás doma ještě Ivan si koupil, já. Ty má to co? Počkej.
Počkej, mama, dá boky na. Počkej, vlastne. Počkej, tu jo.